Turnaj dorostenců v kategorii B uspořádal na frenštátských kurtech tenisový klub na Dolině. Změřit síly tady přijelo celkem 45 hráčů z celé republiky, včetně těch nejúspěšnějších. Kluci přijeli v podstatě z celé České republiky, protože je to turnaj té druhé nejvyšší kategorie. Největší zastoupení tady má Morava. Vzhledem k tomu, že se v současné době nehrajou mezinárodní turnaje a hraje se jenom v České republice, tak tady opravdu máme prvního nasazeného kluka Adama Jurajdu, který je vlastně tady z našeho regionu a je to úplně špička v kategorii dorostu v České republice. Turnaj prověřil hráče i po koronavirové krizi a nemožnosti zahrát si a trénovat naplno. No, nebylo to jednoduché, teď se to vlastně uvolnilo a začaly se zase od května, nebo od poloviny května se začaly hrát zase turnaje, takže v této chvíli je to jeden z prvních větších turnajů, který tady v České republice nebo vůbec na Severní Moravě máme. Je poznat ta covidová pauza na formě hráčů? Tak na některých ano, ale myslím si, že obecně ne, že opravdu kluci nebo i děvčata vlastně makali během té doby, měli kondice, i když se nemohlo hrát, tak si myslím, že se poctivě připravovali, takže nějak úplně zásadně to poznat není. Tak jdu si zahrát, hlavně výhra nebyla a moc jsem netrénoval jako vůbec, práce, akce a robota doma, že, takže jsem moc nemohl. Teď jsem 60. v republice, jo. A na tom turnaji jsem nevím, 7. nasazený asi. Turnaj se hrál na celkem 6 kurtech a z vítězství v singlech se nakonec radoval nejvýše nasazený Adam Jurajda, který ve finále porazil Josefa Zapletala. Z místních hráčů byl tentokrát nejúspěšnější Martin Guráš, který se ve dvouhře i čtyřhře probojoval do čtvrtfinále. Co se týká turnaje tady u nás, tak popravdě letos už žádný turnaj nechystáme, nicméně nevěděli jsme ani, jak ta termínová listina vlastně vůbec bude vypadat vzhledem k tomu covidu.